Ten, dámy a pánové, nastupuje na 32. ročník nezvedného bakaláře. Tentokrát uspořádalo taneční soutěž město Rakovník. Z tanečního klubu ATK Standard Cheb jel na svou úplně první postupovou taneční soutěž taneční pár Danek Rafa s Katkou Janekovou. Ty tančili standardní tance i latinskoamerické tance v juniorské kategorii. Druhý taneční pár, který se zúčastnil této soutěže, byl mnohem zkušenější. Byl to Vláďa Hána junior s Majdou Hanušovou. Tento taneční pár tančí v kategorii dospělých ve třídě B, jak tance standardní, tak i tance latinskoamerické.